Dobré? Co si o to myslíš? Nebo ti z toho natáhne za chvilku zas, co? Lepší než mlíko? Jo, otevři. No, otevři tu papulu. Haló. Ok. Tak, otevři. Spolknul jsi to, nebo to tam máš ty papuly ještě? Ukaž. Spolknul to? Malinký, co? Kam? Zlato to lech tam, něco. Tak. Na to se musí otevřít pusa, ale víš? Jinak to nejde dovnitř. Jo? Pojď.